Učedníci vyznali, což v nás srdce nehořelo, když k nám na cestě mluvil a otvíral nám písma. Proč jejich srdce hořela? Jednoduše proto, že jim Ježíš vyložil písmo, které mluvilo o něm, ale takovým způsobem, že učedníkům známá slova, která už dávno znali, ožila před jejich očima. Svět trpí chladem, a proto pojďme dnes večer společně k nebeskému oltáři a strhněme oheň na naše životy a do našeho národa a do tohohle města. Prvních 5 knih Mojžíšových používá slovo oheň více než 160krát. Všichni oběti byly obětmi zápalnými. Jedna fráze se v Mojžíšových knihách neustále opakuje. Zápalná oběť. Pavel Římanům napsal: Pro boží milosrdenství vás vyzývám, bratři, abyste vydávali své životy Bohu jako živou, svatou a příjemnou oběť. To bude vaše pravá bohoslužba. Nemáme již přinášet na chrámový oltář zápalné oběti, ale sami sebe jako živé. Sami sebe znamená svou lásku, sílu, čas i peníze. V dnešní době jsme my sami těmi zápalnými oběťmi pro Pána. Boží oheň nikdy nedoutná ani nezhasíná. Kněží nezapalovali dennodenně nový oheň. Stejně tak ani Pán nemusí každý den v našich srdcích zapalovat nový oheň. Boží oheň by měl být ale opatrován a měl by být neustále, nebo jakoby by mělo být pořád na ten oltář přikládán. Protože oheň v našich srdcích může vyhasnout. Protože i kněží museli oheň, který byl v tom stánku, opatrovávat a udržovat ho. A udržíme si ho jedině tím, že budeme předkládat Bohu naši životy jako živou oběť. Myslím tím, že budeme obětovat svůj čas, dávat na oběť, nebo na obětní oltář prostě třeba místo televize nebo místo prostě lidských věcí se budu modlit, budu si číst Biblii a přikládám na ten boží oltář, aby ten oheň prostě hořil dál a dál a nezhasínal. To je asi jakoby vše o božím ohni a teď bych chtěl mluvit o Duchu Svatým. Jenom takových pár pravd o Duchu Svatým, že on je tu proto, aby oslavovali Ježíše Krista v našich životech. To je jeho hlavní poslání. Duch Svatý je duch radosti, duch lásky, její počátek a zdroj. Láska je vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého. Duch Svatý je Bůh jednající zde na zemi. Duch Svatý je třetí osoba Trojice působící zde na zemi. Všechno, co dělá Bůh zde, mimo nebe, dělá skrze Ducha Svatého. Duch Svatý je osobnost. Je to Bůh sám. Právě takhle je nám líčen ve skutcích. Má určitou úlohu v určitém čase. On jako osobnost spočinul na každém z nich. On jako osobnost řekl přístup. On jako osobnost řekl oddělte mi. On jako osobnost zabránil. Ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, které se rozdělily a spočinuli na každém z nich. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit novými jazyky, jak jim Duch dával promlouvat. Když jednou, když uctívali Pána, prostě postili se, tak Duch Svatý řekl, oddělte mi Saula a Barnabáše. On je prostě osobnost, on mluví, jakoby, že to není jenom jakoby něco. On je prostě osobnost, je to Bůh sám. Lhát Duchu Svatému je jako lhát Bohu. Jeho zvláštní úloha. Po přijetí Ducha Svatého jsme Boží svědkové, jak jim Duch dával promlouvat. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a s odvahou mluvili slovo Boží. Pln Ducha Svatého uzřel a řekl, Duch Svatý je vládnoucí ve skutcích apoštolů. Všechna slova, svědectví, všechny skutky divy ve skutcích apoštolů, všechna obrácení, budování církve působí Duch Svatý. Mně tady ty věci říkají jenom jednu věc, že Duch Svatý je pořád stejně důležitý jako Bůh a jako Ježíš. Duch Svatý je jak pneuma,
je ženoucí se vítr vždy činný. Neexistuje nehybný vítr a neexistuje ani nehybný Duch Svatý. Pokud tvrdíme, že máme ducha a jsme mu poddaní, měli bychom být v pohybu s ním, a to ve stejné míře. Věřící jsou jeho jedinými nástroji. Každý, kdo uvěřil v Pána Ježíše Krista, přijal Ducha Svatého, je pokřtěn Duchem Svatým. Každý věřící má Ducha Svatého, ale postoj věřícího k Duchu Svatému je však velmi různý. V tělesném věřícím je Duch Svatý, ale nevládne v jeho těle nebo v jeho životě. V duchovním věřící je Duch Svatý a panuje v jeho životě. Být plný Ducha Svatého není věcí citu, ale věcí vůle. Odevzdání vlády svého života Duchu Svatému. Jestli Duch Svatý vládne v našem životě nebo ne, je prostě dané naším rozhodnutím. A proto je ta výzva v Biblii. Naplnění buďte Duchem Svatým. Každý věřící má Ducha Svatého. Otázkou zde je, jestli Duch Svatý má i jej. Duch Svatý převezme jen to, co mu my sami dáme. Mnozí věřící nedají Duchu Svatému při svém obrácení plnou vládu svého života. A tak zůstávají tělesnými věřícími. Nepotřebujeme naplnění Duchem Svatým čekat. On čeká na nás, aby nás mohl celé naplnit. Stačí jen požádat a on odpoví. V Biblii je přece napsané, oč požádáte v mém jménu, já to učiním. A požádáte-li v jeho jménu o to, aby vás naplnil Duchem Svatým a vedl Duchem Svatým, modlíte se v souladu s jeho vůlí, protože Bůh sám dal přikázání. Neopíjejte se vínem, v němž je prostopášnost, ale naplňujte se duchem. Tato skutečnost, kdy člověk prostě odevzdá úplně plně svůj život Duchu Svatému, může být pro tělesného věřícího právě tak velká a důležitá, jako jeho obrácení. Naplnění Duchem Svatým. Vládu Ducha Svatého můžeme zase ztratit, ale věřící nikdy nemůže ztratit vnitřní přebývání Ducha Svatého. Proto je jen jeden křest Duchem Svatým, ale mnohá naplnění Duchem Svatým. Posvěcení spočívá ve stále hlubší vládě Ducha Svatého v našich životech, tedy v hlubším naplňování Duchem Svatým. Amen. Teď budeme dál uctívat Pána. Ne už teda formou těchto nástrojů, ale použijeme k tomu chválit